pube, kde ľudia večerali tapas vlastne v španielskej reštaurácii ako predkapelu lokálneho Franka Sinatra. No a leslo vám to na nervy teda? Ja som to brala ako taký sociálny výskum, no. že čo sa vlastne udeje so mnou. Hej? Ja som sa tvárila, že nerozumím často, lebo som získavala o sebe informácie, že čo si ľudia o mne myslia. Myslím. Ja som len tak poslouchala. A častokrát hovorili teda v tretej osobe, ako keby som tam vôbec nebola. Ona. Prostě, takže bylo to no ale na druhou stranu, oni vám chtěli vydat desku, ne? Před sebou vydali? Ano, oni mi chtěli vydat desku a vlastně do mě investovali celkem veľa peněz. No, se vám odevřeli trošku. Trošičku se mi odevřeli. Já jsem dokonce bývala v Chelsea vo velmi také dobré čtvrti na ulici, která se volá Kings Row. Tam jsem bývala 2,5 roka. No. Takže oni sa o mňa akože tak starali, ale v podstate sa na mňa kúkali ako na taký východoeurópske, na také čudo východoeurópske. Takový podivný zvířátko. Áno. Jako vyloženě se dívali, nebo to je obraz? Jako chodil tam někdo a dělal? Ne. Ne, oni jen telefonovali. Já jsem čekala a oni telefonovali. A měla jste třeba rozhovor s nějakým producentem z toho studia? Ano, já jsem pracovala v studiu vlastně 4,5 měsíce na mém anglickém albume. A každý deň som chodila do toho štúdia a vlastne ja keď som tam prišla, som ešte ani hovorila som anglicky, ale mala som veľmi zlý slang, skôr americký. Takže som tam tak nejak chodila a učila som sa postupne tú angličtinu a pomaly som viac rozumela a pracovala som s ľuďmi, ktorí v podstate pracovali s veľkými hviezdami, ako Paul McCartney alebo Norah Jones alebo, ja neviem, John Mayer a tak ďalej. Aj majú takú sviežu. No, ale na tohle si stiežuje spousta lidí, co byla delší dobu v Británii a zejména v Londýne. Že im je zima. Že tam je zima, no. No, to mi naozaj chýba, kvôli tomu by som bola schopná sa vrátiť na veky na Slovensko. Ne, to chápu taky. No ale tak oni se vám neodevřeli, jako říkáte, ale tak ono je to strašně těžký a v Británii asi dvakrát. Pronikat mezi Brity je skoro nemožný. No, já tak trošku prenikám v té rodině. Takže v rodině ano, je to velmi dobrá rodina a oni jsou všetci hrají na nějaký nástroj a ještě někteří z nich mají, teda svokra má zrovna problém s uchom, hej, že nosí ten strojček a hrá na klavír, má 76 rokov a stále hrá s tým strojčekom vlastne hrá klavírne koncerty a oni boli taká rodina celkom aj prepojená s rozličnými takými významnými ľuďmi. Osobnostmi. Áno, napríklad Agatha Christie bola mojho manželova partnera. To zase bola honička, ne? Agatha Christie. Agatha Christie. To byla honitka, no. Takže také zaujímavá rodina. No, jestli to od vás vyžaduje taky nějaký zvyklosti, které musíte vyrespektovat v rámci toho, že máte ano, tu máme společnou... Ano, máme čaje. Máte čaje? Ano, máme. Většinou je to už neskôr teda. A jak je to? V kolik máte čaj? V šest je čaj. Jo, to tady se říká o páté, a to asi jiný čas, ne? V podstatě je to večera. Ako, je to večeře? No, ale oni to hovoria tomu čaj. Čaj. Naozaj sa dá ten čaj. A pije se čaj. Pije se čaj. Je něco, co bych tam mohl kýpsnout? Pije se čaj a mlčí sa. Mlčí se? Ne, no, ale třeba, když vytáhnu ten sáčku, nevadí to? Ne, to nevadí. To no. Už, ale keď sa odchádza od stola, tak sa musí povedať vetička, ktorá to musia dodržovať naozaj všetkých vekové kategórie v tej rodine. Musí sa povedať vetička... Nie can I leave the table, že môžem opustiť stôl, pretože môžeš, ale smiem opustiť stôl. Takže všetci, keď chcú odísť od stola, musia poďakovať a musia sa spýtať, smiem opustiť stôl. A když sa nezeptá, ako přitáhnú za vlasy zpátky, nebo co? Tak sa nemôže postaviť. Jo. To ste sa neopúšťa. Stôl sa neopúšťa. Stôl sa neopúšťa. A to je krásny niečím, ne? To je krásne. A takisto sa nepoužívajú mobilné telefóny pri stole, čo si myslím, že je... To je taký dobrý. Zatím, co mi je obráceně, že? Zatím, co sedíme u stolu všichni a... Počkej! Moment! Ale, no tak to je ta jejich jaksi obliba v těch tradicích a v tom konzervativním. No ale, tak vy, když máte dítě, tak ještě tam je nějaký požadavek od nich, jako, nebo jsou zvyklí na to... Že se musí britský ukolébavky třeba nebo něco takový? Ne, to si myslím, že nie je nějaká podmínka. No. Oni právě, že se jim páčí také některé slovenské slovička. Tak. No a o Slovensku chtěli hodně vědět a jistě si hodně zjistili, že? Ano, aj přišli na Slovensko dokonca, keď moja dcera mala, myslím, 4 týdny, tak přišli na Slovensko a mali všetko naštudované. A samozrejme, ja som zás chodila za nimi s tým telefónom a som sa pokúšala vysvetliť, čo kde je. A naozaj som bola pripravená na to.
Ale potom sa rozhodli, že idú na výlet. Uh-huh. A oni sú takí dosť samostatní, oni už majú vyše 70 rokov a išli na výlet a vybrali sa do Trenčína a v informačnom stredisku im povedali, že ktorý vlak si majú zobrať, ale na nešťastie im povedali nejaký zlý vlak, takže vlastne sa dostali do Leopoldova. Takže vystúpili... Což je ešte zaujímavejší. Vystúpili v Leopoldove a povedali, že bolo to také zaujímavé veľmi, takže... na takom nejakom bufete si dali ten svoj čaj. Čaj. A potom si zobrali autobus a nakoniec teda dotestovali do toho Trenčína. A znova išli teda naspäť, ale prišli asi o 10. večer a boli úplne nadšení, že teraz celej tej cesty do Trenčína bol najlepší ten Leopoldov. Leopoldov, no. Prezi tak. A ja ešte mi řeknete, Jano, pretože to je taký zvláštny vec, tak kolik je holčice teď? Dva roky aj 8 mesiacov. Dva roky, 8. No a jak to je se tím zpíváním, když máte takovou holčičku? Jak je ten recept na to, jak to udělat, aby se mohlo zpívat a mít holčičku? No, ja som sa tu dnes vlastne, jak sme prišli, tak moja dcera sa, ja som mala samozrejme ako každá matka obavy, ako toto dieťa zase zvládne. Dnes sme prileteli do Prahy a už som ju hneď teda dala niekomu, nech sa o ňu stará. Mm. A ona sa tak na mňa pozrela, tak ma pohľadkala. Maminka, choď preč, choď spievať. Ja. Takže je to fajn. Ona to rešpektuje. No ale kdy se dalo začít zpívat poprvé? Nebo kdy se dalo začít pracovat, ne zpívat? Pracovat asi po nějakom... No asi po nějakom roku, myslím po si. Roce? Že po roku už jsem byla v obraze. Jo, takže už jste to... No už jsem začala vnímat svět, že teda svět funguje, existuje, že se dějí aj jiné věci. Jo. Nie len to pískoviště, ty formičky a... No a ten první rok, tak to jste se věnovala samozřejmě dítěti. No a měla jste z toho nějaký pocit, že jako je to taková zátěž, že už to nepůjde, nebo... Já jsem se bála, že zinfantilním. Jo? No, to jsem se velmi bála. Že se stanete taky dítětem. No, lebo víte, člověk v jistém věku začne být taký... Zrazu ty děti ho začne být taky krehký, hej? Hmm. Například pozerá, dnes jsme se právě o tom bavili, pozerá nějaký dokumentární seriál o velerybách a začne prostě při tom brečet, hej? Takže zrazu člověk, keď je jako rodič, tak vidí všetko jinak. Jo. A dotýkajú sa ho veci, ktoré sa ho predtým nedotýkali. To je pravda. A taky začne mít strach o to dítě. Že? A začne mít obrovský strach, presne tak. No, to stačí teplotu, když má. A... No, to je stres. No a ja viem, ale to, těch šancí on vám za stolik dávat nemůže. Já vím, ale zase já ho nebudu žádat. Já vím, ale tak to máte zkusit zprostředkovat. Zprostředkovat. No, aby mu někdo řekl, že by bylo dobrý, aby požádal v dohledný době. Možno cestu svokru. No přes svokru by to možná... Teď musíte zjistit, jak je to v britských poměrech, jestli to není nezdvořilý. Vzkazovat synovi, aby požádal. A jak to vysvětlit? A jim to nevadí, že nemáte manželský jako ne, svazek? Ne, ne, nevadí? Nevadí. Ne? Ne, ale nebo se toho, z toho radujou vyložit? No moja mama, moja mama by těž přijala, keby požádal. Teda keby požádal. A to jste neskusila mu to nějak naznačit? No ne. Jako, ne. A ne, musí... já jsem silná. No na ní nevypadáte. Mluvíme tady půl hodiny o tom, že nepožádal, hele, takže... Tak jak silná, ale to si dá udělat nenápadně. Potřebuji tady vyplnit žádost. Pomohl bys mě s tím požádáním tady na tu poštu dostat mu to slovo vůbec do úvahy? Žádá. Aby se... Vy spolu mluvíte anglicky doma, ano, že? Ano, ano. Ale učí se trošku slovensky. No tak to zkuste využít tam. Když si pak víš, jak se slovensky řekne požádat o ruku. Jste neskusila? Ne, ale zkusím, to je dobrý recept. Také nesmíte přijít doma říct, jestli umíš slovensky požádat o ruku, musíte nenápadně z angličtiny pak říct, my proto máme ve slovenštině jiný výraz, pak se jako podívat do slovníku a říct, vidíš, synonymum je požádat o ruku. Takový tato trošku buzare. Myslíte, že by to na něj mohlo zafungovat? No, mohl by ma prekuknout teda. Jo? A právě by se mohl zlaknout. No to, pozor. Já zase nechcem tlačit, víte, lebo já chcem ten moment, že teraz to cítím a teraz to přijde. No a tak si musíte udělat doma večírek. Whisky. Nebo něco. A hrát si třeba na žádanky, nebo tak nenápadně. Kdo koho o co požádá takovou hru? Myslíte, že by na to přistoupila asi ne? Já mu občas strihávám vlasy a to jsou také velmi příjemné chvíle, kdy se dá teda
Mluví do všem. Taky máte nůžky v ruce. A taky mám nůžky v ruce. Čili je to dobrý. No a... Já jsem jinak chtěla donést ten obal a teraz jsem si uvědomila, že úplně amatérský jsem ho nedonesla. No, máte tak ono někdo něco? Přinese, ne? Doneste nám to. No, ale tak zatím si můžeme říct, čím je jiná než ty předtím. A ono někdy to i naštve ty vydavatele, ne? A že je jiná? Hmm? No, to, to teda... A ty manažery? Manažery. Manažery, rok. Manažery, no. Já se snažím po československy rozprávat, no, jako abyste mi rozuměli. No, my se na to tady zvykáme všichni. Ale jako... Ty to naštve, že to není ta Kirchner, co... Tak ano, lebo oni už rátají s nějakým dôchodkom a nějakým prísunom nějakých peňazí. A zrazu no ta Kirchnerová si postaví hlavu a udělá nějakou prostě uměleckou desku. A jak jste si postavila hlavu tady? Ale tak tady to prošlo s těma manažerama, nebo snesli to? Ne? No, někteří to aj nesnesli teda, ale tak hľadali sme manažerov vlastně pre tento projekt. A vždy se teda někdo přišel, někomu se to velmi páčilo, vždy mal velké plány s tím projektem, ale ta Moruša, protože projekt se volal Moruša vlastně. Pardon, a Moruša je Moruše český? Moruša, ano, Moruše, přesně tak. A je to vlastně strom, který na Slovensku ho voláme drevené jahody, představte si. Ano, já jsem jed jako dítě Moruše pořád. Ano, a já. Protože nám rostly před domem a byla to součást naší denní stravy. A rodiče byli rádi, že jsou sladký, protože to na chvíli zasytil. Ano, přesně. Ono to má dost vody ještě. Ano, takže dost vody, no. A u nás u toho byl ještě dětský bazének a oni padali do té vody. Ano. Ta byla malinko pročůraná od těch dětí a ta Moruše se tam tak jako ohřála, takže to bylo ale velmi dobré. Ale já jsem to jet asi do 8 let, pak už ne. No, a já si to takisto pamätám a pamätám si, že pod tým stromom, teraz jsme se bavili, co se s tým Moruše vyrábá. Z Moruše se vyrábá úplně všetko, lekvár, já nevím, víno, likéry. Já bym vyrábí, ale jí to někdo potom nebo pije? A jí. Jo. Představte si, že máme město s největším výskytem moruš na světě, Pukanec. Pukanec. Jak Pukanec? No, volá se to Pukanec. To místo? To místo. To místo se jmenuje Pukanec, to je město. To je mestečko. Městečko. Dědinka. Dědinka Pukanec a tam je nejvíc. A jak se na to přišli, že tam je největší výskyt moruší? No oni tam... To říkají v Pukanci, ne? To říkají v Pukanci, ano. No, a ale kolik je... tam mají stromů s morušema? 8. No to ne, to ne. Mají jich tam veľa, protože tam se ještě aj pestuje hrozno a ty moruše jsou naviazané na to hrozno. Takže oni vlastně z těch moruš doteraz vyrábají lekváry, vína. No ale jak vědí, že tam jich mají nejvíc? V Evropě jste říkala? No já nevím, ale oni to hovorí. No oni to hovorí, ano, to máme tady taky. Když to říkají oni, tak Britové by si to ověřili. To je pravda. Ale my si to neověřujeme. Ne, my jsme odvázaní, že jsme zrovna dneska v místě, kde je nejvíc moruší na světě. Čověče, já tam přijela, že tam je nejvíc moruší v Evropě. No, no ale teď se 5 nebo 6 let tisknou peníze intenzivně a nakupuje stát, čeho, dluhopisy, myslím i Amerika a podobně. A zatím, jako, že by to udělalo nějaký zázračný, to ne? My jsme se po té cestě nevydali, teda. Je třeba říct, že je Češi ne. Mimochodem, šampion, Jana Kirchner by o tom mohla mluvit, šampioni jsou v tom Britové, jako v tichosti. Jo. Tam jako ta centrální banka pomáhá té vládě, jak jen to jde, kupuje všechno, co se dá. Ti Američani jsou v tom méně aktivní a ta naše Evropská centrální banka, to je v tom ještě opatrnější. Ještě? Ale my jsme v tom teda velmi, velmi opatrní, čili tohle jsme neudělali. Tohle jsme neudělali. A to je dobře, že jsme to neudělali. Jo. No ne, protože já jsem taky. Tak já jsem laik, ale já jsem chápal, že dostal jsem poučení, že to bylo příčinou katastrofy té krize 30. let, že nebyly peníze, tak se rychle dodali. Mně by se líbilo, kdyby jenom natiskat dones Honzovi prachy. No, kdyby to udělal jenom Honzovi teda, když to udělá všem, tak to ztratí jako to kurzo. Ale on to neudělá všem, protože kam jdou ty peníze, co se natisknou? Podle mě jdou na burzu, tam to tak zhruba skončí. Tak paradoxně, ono je to technicky trochu složitý a ty peníze, které centrální banka pošle do toho oběhu, neskončí nikde jinde než v té centrální bance. Jo. Ale mezi tím můžou udělat třeba takové věci, jako že zvýší ceny akcí, což se Američani povedlo. To v zásadě mají rádi, protože Američani mají ty akcie, tak mají pocit, že jsou bohatší. Či to v té Americe zafungovalo, to by v Evropě nefungovalo, protože Evropani tradičně ty akcie nedrží, či my hledáme jiné cesty, jak té ekonomice v Evropě pomoct. A u nás to v zásadě vede přesto, že začnou líp fungovat banky. Jo. Čili
tady je, jako je ten rozdíl, či to, co funguje v Americe, nefunguje v Evropě a to, co mohlo fungovat v Evropě, tomu se nerozumí ti Američani. Aha, či... jo, to je rozdíl. Mezi tím ekonomie je takové to zmatení jako celkem. Ne? No tak co? Prostě si poznačím tuhle matraci. Jo, nevyhazovat. A řeknu Ivance, na téhle matraci mi záleží, nic ní neblbí. Ale tak já bych to dal i do těch českých bank, já myslím, no, že tak to je taky myslím, celkem že bezpečný. Banky jako, jo, tak když chcete pomalu prodělávat, no, proč to nedat tam? No, pokud máte lepší nápad, tak já vás zaplatím, když to bude fungovat. No, no ne, tak lepší nápad nemám, ale druhá pravda je, že když se koukám na ty žebříčky, a my už jsme teď na ocase úplný, nám furt hrozili Řeckem a nakonec jsme za nima dopluli teda. Ještě je tam teda jako je dost velký, já bych řekl, že teďka soutěžíme tak s tím Španělskem, s tou Itálií, ale ještě furt jsme na tom trošku líp. Jo. Ale teda to Slovensko a Polsko, to nám utíká ošklivě, co je ještě horší, utíká nám Rakousko, Německo, což bychom nečekali, ty jsme měli honit my, že jo? To je taková špatná zpráva. Ale já bych ještě jako úplně nestahoval ty kalhoty před tím Brodem, třeba se to nějak otočí. No třeba se to... A řekněte mi, když jste byl v té Národní bance, no tak to rozhodování těch analytiků, oni vidějí tabulky, data, ne, grafy, že jo? Nebo co tam jsou podklady? Hromadný data. No, to je třeba 120 stránek jako těžkého čtení. A no, ale jsou tam kolonky, kolik lidí utratili za co. Nebo... Spoustu věcí, je tam spoustu obrázků, čísel, ale jako důležitý je ten zdravý rozum. Jako no, na to ale použít. Nakonec stejně, přece to chování lidí se podle toho odhadnout nedá. Dá se spekulovat na to, že možná je to bude jaksi motivovat k tomu utrácet. Ovšem, ten, kdo nemá, blbě utrácí potom a tam to zhasne. A prosím vás, když jste takhle byl na takových postech významných, jaký jsou Češi z hlediska utrácení vůbec, podle vás? To je hrozně zajímavý, protože často my tady máme pocit, že Češi jsou ti nejskeptičtější ze všech možných skeptiků a vždycky, když ti Češi říkají, no, ono je špatně, tak vlastně říkáme, no, oni ti myslí, že je dobře. Jsem se nedávno potkal s kolegy z Francie a ti mi říkají, no, víte, máme, u nás je to takový zvláštní, u nás vždycky, když ti lidi říkají, že je špatně, tak vlastně je dobře. Aha. Já mám pocit, ta mentalita lidí je všude dost podobná. Podobná. Málo kdo vyjde na ulici, možná kromě Američanů, říká, ježiš, to je výborný, já se mám tak skvěle, už to ani nemůže být lepší. To není prostě evropská mentalita. No tak tohle si nakouříte nebo tak, tak máte. Jo. Proto lidi vlastně to taky dělají, ale na druhou stranu, já myslím, že získá utrácení, kdyby se to porovnalo třeba, jestli o tom máte nějaký vědomí, Němci, ty jižní národy a Češi, jestli se liší v tom, jak nakládají s penězma? Jižani jsou hodně opatrní. Jo. Jižani hodně šetří a v té krizi začali šetřit ještě víc. Opravdu, Jižani hodně Němci šetří. Taky moc neutrácejí. Ono taky, to víte, když vám ty obchody zavřou v 6 a o víkendu neotevřou, tak to utrácení není tak úplně jednoduchý. A Češi v posledních letech jako se zvýšilo zadlužení, ale řekl bych, že po takovém tom nadšení, že vlastně skoro všechno se dá koupit, když mám na to peníze a když to je dneska, možná je to zítra, nebude, toho už se změnilo a myslím si, že lidi se chovají mnohem, mnohem racionálně. Jo. Jako zase v těch třech veteránech, oni na konci říkají, že to budou zkoušet znovu a znovu, ne? No ale řekněte mi, co by podle vás bylo potřeba, aby se třeba ekonomika měla šanci jak si zlepšit? Ten nejrychlejší kanál je, že se začne dařit lépe Evropě. A tam teda všichni ti analytici, kteří se pletou v těch znamínkách a ne v těch číslech, tak jsou přesvědčeni, že se to zlepšuje. A já tomu docela věřím. Mm-hmm. A v Česku, co bychom měli udělat? V Česku myslím si, že je podstatný, že ta vláda si musí začít zasluhovat důvěru lidí. Upřímně řečeno, já si myslím, že ta situace je opravdu lepší, než byla před nějakými 4-5 lety, ale to naše očekávání, to, jak to vnímáme, je stále hodně špatné. A vy myslíte, že ta nálada má vliv na to, jako ekonomický dokonce, na ten dopad ekonomický? Já myslím, že má, tak pojďte se, třeba když jsem se bavil o těch intervencích ČNB, tak poté, co k tomu došlo, já jsem každý druhý den slyšel nějakou konspirační teorii, jo, to já taky, proč ano. K tomu došlo a upřímně řečeno, řeknu se upřímně, jako myslím si, že to v žádném případě není pravda, ale jako když už něčem přestanete věřit, tak jako začnete u té vlády a skončí to doma, že nevěříte psovi, jo. Čili ono se to prostě jako roztahuje, jako dostává z toho života těch lidí a to není zrovna ta cesta k těm lepším zítřkům. A pardon, vy máte psa? Jo, teďka nově, no. A věřím mu, no. Co máte novýho? Jo, no. No, protože je nový. To víte, utrácím, no. Ale je to tuzemský pes, čili jako není to dovážená rodička. Čili byla výhodná cena. No a ještě jedna věc. Ona, když ta koruna byla devalvovaná, tak to ta Česká národní banka drží tím, že nakupuje, že jo, ty eura za tu korunu. No ale ono se může stát, že ona se pak zapomene, nebo to po nějaký době, že to zase volíte nahoru. Že koruna posílí.
No, to je to, co bude. Já myslím, že už musíme vzít jako fakt, že ČNB se rozhodla, že to tak bude, ale ta otázka je, co se stane, až změní názor. A to je teďka to, o čem všichni ti ekonomové spekulují, a nejenom ekonomové, spekulují o tom hlavně podnikatele. Jo. A dřív či později o tom začnou spekulovat i lidi. A spekulanti na měnu taky o tom spekulují, ne? A to může být docela závažný. By to nepřitáhlo Sereš nebo někoho takového? Toho už snad ne, ale jo, jako ten, to ukončení tady téhle politiky může být docela divoké. Tady lítali v trenkách všichni. Ne. Dneska svítilo slunce, jak říkal Niedermayer. Ne, to bych se úplně nebál, ale jako z technického hlediska, kdybych já přemýšlel o tomhle opatření, tak to, proč bych ho neudělal, jeden z těch důvodů je, že bych nevěděl, jak ho vypnout. Vždycky, když něco zapnete, tak člověk má přemýšlet, jak to vypne, a tohle se nebude vypínat úplně snadno. Úplně snadno. Ale dopadne to dobře, nebojte se. Snad. Jste mi vysvětlil, že se to nedá vypnout, a pak jste mi řekl, dopadne to dobře, a po chvilce jste dodal snad. Takže... To máte s těmi ekonomama vždycky, ještě na vysvětě, já nejsem matematik. Já jsem začal sebe považovat za ekonoma taky. No vidíte. Protože jsem si říkal, oni vlastně stejně nikdy nevědí nic přesně. Oni říkají, odhadujeme to, ten optimističtější scénář máme, pak mají pesimističtější, pak mají středovej, čili oni mají tři varianty, minus, nula, plus. Pak řeknou, samozřejmě záleží na okolí, pak řeknou, no ale my nevěděli, že takhle spadnou ceny uhlí. Ty nám to úplně pokazili, ty tabulky. A to je ještě, tohle ještě lepší forma té komunikace. Proslavený šéf americké centrální banky jednou řekl, když mu někdo řekl, aha, tak já už vám rozumím, tak on se na mě tak podíval a říkal, tak to jsem asi něco řekl špatně. Možná v noci tajně žere čokoládu. Právě v tom 98. jsme byli na zájezdu ve Skotsku. Aha. A tam právě, že jo, tam byly koše a koše různých medvídků. Jo. A tam potom... to nás přítelkyni přivedlo k tomu, že jsme si říkali, tak to je takový docela dobrý nápad z každý země jednoho medvídka. Aha, a tím nám bude, je ze Skot, to je Skot, ano. A tak to je dobře, že spadnou. Že jsme koupili každé jednoho, že jo. Takže vlastně tady ten Steve je jedna z památek, co mám po přítelkyni. Možná v noci tajně žere čokoládu. Právě... V tom 98. jsme byli na zájezdu ve Skotsku. Aha. A tam právě, že jo, tam byly koše a koše různých medvídků. Jo. A tam potom... to nás přítelkyni přivedlo k tomu, že jsme si říkali, tak to je takový docela dobrý nápad z každý země jednoho medvídka. Aha, a tím nám Skot? Bude, je ze Skot, to je Skot, ano. A tak to je dobře, že spadnou. Že jsme koupili každé jednoho, že jo. Takže vlastně tady ten Steve je jedna z památek, co mám po přítelkyni. Na ten velký? Tamhle ten velký... Jano, byla byste ta hodná, prosím vás, podala byste nám... Ten velký medvěd, to je zajímavý, ten je tady vyrobený. Ten se jmenuje jak? To ani nevím teď, abych řekl. Každý medvěd má u mě cedulku, takže na ty cedulce si to vždycky přečtu. Ale toho velkýho si nepamatujete? Co to je? To je těžké. No, už je doba, co jsem mu jmenoval. On mluví. No. Jo. Unesete ho? Jo, jde to. Tak. To je jak dítě. Ukažte, děkuju moc krát. Jako větší dítě. No. Jo, to je velmi těžký. Tady máte cedulku. Jo, čím se takhle podíváte, jo. Tetery. Ano. Kde má občanku? To jsem vyšel z toho. Ten tady nemá. Já jsem nebyl všem občanky. No a tak vy to nevíte od kdy, jako ho máte Terryho. No, Terryho to už je takových 8 let. Jo. To je firma, která už momentálně ono vyrábí, ale už tyhle medvědy nevyrábí. No a vy třeba doma, kde máte doma ty medvědy? No tak skoro všude. Skoro všude. Kromě nejnutnějšího prostoru, který mám na oblečení, tak jsou... Všude jsou? No. Kromě teda ještě, já teda nemám je medvědy, já mám i knihovničku, že jo, teda o 700 svazcích. Jako na knížky. No, 700 svazků knížek mám. 700 svazků. Čili knihy a medvídci. Ano. No a medvídky pořád sbírat a máte nějakého nejvzácnějšího? Já teda Terryho dám dolů, on je docela těžký. Ne, je, no. Jano, bude to prostě tak hodná. Jo, tak. Děkuju, že tak. Dáme medvídka. Který je nejvzácnější? Jo, klobou. Aby ano. Si nestěžoval, že ho fouká na paličku. Tak si ho tady vem. Šup. Jano, pomožte s tím kloboučkem, prosím ano, vás. Ano. Tak. No takhle já nevidí tady jako... Vemu tady toho. A tak, děkujeme.